Jestli něco v minutkách opravdu neumíme, tak je to předpovídat počasí. Minule jsem říkal, že bude krásně a ono rozhodně krásně nebylo. Aprílové počasí si s námi docela zahrává. Přesto jaro to nevzdává a vší silou se snaží prorazit. Právě tak, jako třeba tyto žluté narcisy v okolí zámečku. Na začátku by se hodilo říci nějakou pozitivní informaci. Tou budiž to, že instagramový profil Poznej Příbram se umístil na 7. místě v soutěži Zlatý like. Máme z toho obrovskou radost. Když už mluvím o lajku, pokud se na nás díváte na Facebooku, dejte nám like a pokud se díváte přes YouTube, zadejte si odběr. Pojďme na minutky. Dlouho jsme se nepodívali na Novák, tak jenom v krátkosti, co je tady nového. Tady v objektu půjčovny sportovního náčiní, v které se teďka nacházím, vznikne už do podzimu letošního roku sauna. Sauna pro 6 až 8 lidí. Něco, co bychom v této zimě skutečně potřebovali. V loňském roce si do letního kina našlo cestu mnoho příbramanů. Pro letošek chystáme jednu základní inovaci a tou je výměna laviček. Lavičky už nebudou dřevěné, ale budou z recyklovaného ekologického plastu. Zmizí několik předních řad sedadel, tak aby tam vznikl disponibilní prostor, který bude moci být využit například pro lehátka nebo pro stolečky s židličkami. Těšíme se na to. Z druhé strany bystra na Nováku jsou instalovány zbrusunové skřínky. Vždy jedna menší, jedna větší, podle toho, co potřebujete uložit. Jejich použití je úplně snadné, stačí vhodit 10-korunovou minci, zamknout a odnést si klíček. Skřínky budou postupně ještě vybaveny nabíječkami na mobilní telefony. Město Příbram má páteř, zelenou páteř. A jedním z jejich obratlů je kromě areálu Nového rybníka i vznikající areál okolo Čekalíkovského rybníka. V tuto chvíli za mnou probíhají práce na odbahnění rybníka, které jsou takovou první etapou, první fází. Bude následovat potom parková úprava, lavičky, mola, altánek a spousta dalších pěkných věcí, na které se můžeme možná už letos těšit. Dobrý den. Nacházíme se na Rynečku, kde je největší most přes Příbramský potok. Bohužel celý most je v havarijním stavu a museli jsme přijmout určitá dopravní opatření, tak aby se neparkovalo na těch nejvíce staticky nestabilních místech. V několika málo týdnech dojde k instalaci dopravních zábran znemožňujících parkování. Nový most by měl být postaven do 2 až 3 let. Problematika parkování trápí také obyvatele tohoto okolí, což je ulice Generála Kóla. Město připravilo projektovou dokumentaci, která řeší právě parkování. Ze současných přibližně 63 parkovacích míst by zde mělo vzniknout na 200. V rámci rekonstrukce se budou opravovat jak komunikace, tak kontejnerová stání a veřejné osvětlení. Do výběrového řízení se přihlásilo 6 firem. Vítězná firma podala nabídkovou cenu za téměř 10,5 milionů korun, přičemž předpokládaná hodnota byla 14,5 milionů korun. Abychom mohli celou akci zrealizovat, musíme počkat na přeložku kabelu vysokého napětí od společnosti ČES a poté započneme přibližně v letních měsících s celkovou rekonstrukcí. 8 minutky jsme začali točit v centru, u zámečku a končíme na druhém konci města, na Zdaboři. Za mnou v blízkosti lesa už je vykolíkovaná trasa jihovýchodního obchvatu. Jihovýchodní obchvat je téma, které místní obyvatele velmi zajímá. Minulém týdnu jsme měli setkání, jedno z mnoha setkání s ŘSD a s projektanty a znovu jsme opakovali naše požadavky na to, aby byla vybudována dostatečná protihluková opatření. Já věřím tomu, že ŘSD naše požadavky vyslyší a když ne, tak je tady město, aby se o své obyvatele postaralo. Když už jsme takhle hezky v přírodě, tak mi dovolte připomenout, že 22. duben je Dnem země. Město Příbram na 24. a 25. dubna připravilo úklidovou akci, individuální úklidovou akci, v rámci které se můžete zapojit do očisty okolí vašeho bydliště anebo různých lokalit
města Příbram. Mějte se pokud možno co nejlépe a buďte zdraví. Vzhledem k situaci ohledně koronaviru zřejmě do kina jen tak nevyrazíme. Proto nás zajímalo, zda město Příbram plánuje i letos provoz autokina. Na jaře minulého roku se parkoviště pod Svatou horou proměnilo v autokino a městské kulturní centrum zde uskutečnilo 5 víkendových projekcí filmů různých žánrů. Při příjezdu na plochu autokina návštěvníci dostali zvukovou techniku a byli pořadateli navedeni na své parkovací místo. Občerstvení jim přinesla obsluha až do auta přesně podle jejich telefonické objednávky a tak z automobilů nemuseli vůbec vystupovat. Pak už si jen užili projekci svého oblíbeného filmu. Po skončení se auta řadila do odjezdové brány, kde se odevzdala zvuková technika a návštěvníci se vydali domů. Na bezpečnost a plynulost dopravy dohlížela městská policie. Autokino se v minulém roce setkalo s kladným ohlasem a proto se s jeho provozem počítá i v letošním roce, kdy přesně prozradil starosta města. Autokino bude, protože mělo poměrně úspěch, lidem se to líbilo, takže znovu uděláme autokino a to 14., 15., 16. května, vždy v časech od, já to mám tady napsané, od 17 do 21 hodin a od 13 hodin bude o víkendu i dětské představení. Takže lidé se autokina dočkají opět. Příští týden ještě Městské kulturní centrum zveřejní, jaké filmové tituly se budou promítat. Jak ale naší redakci prozradil vedoucí centra Vlasta Ševr, bude jedním z plánovaných snímků drsná loupežnická pohádka Pracha Broky, kterou natočila skupina Rosenthal z nedalekého Rožmitálu pod Třemšínem a v příběhu se v ní sejde banda legendárních loupežníků. Proto sledujte facebookové stránky kulturního centra, kde se dozvíte veškeré podrobnosti, včetně zahájení prodeje vstupenek online. Tak jak jste slyšeli, milovníci filmů si na své přijdou zhruba za měsíc. S Příbrami Radek Ctibor. Obnovit svatohorský sad se rozhodla skupina dobrovolníků, kteří v těchto dnech opět začali v sadech pracovat. Z vyřezaných náletů a z nařezaných větví začali tvořit i takovou zeď. K čemu slouží, nám řekl jeden z členů spolku Luboš Řezáč. Tak zeď je nápad jednoho z našich členů, kolegů, který se zabývá krajinářstvím a který dostal nápad, že by bylo fajn, kdyby se pozemek sadu, který patří Svaté hoře, nějakým způsobem ohraničil, ale tak, aby bylo viditelné ze sadu na město. By bylo krásně vidět na město. To by byla nějaká první část toho, jaký má účel tenhle plot. Dále se nám tím daří trošku využít ty dřeviny, ty větve, které se ořežou ze stromu. A v neposlední řadě se jedná o takové místo zimního spánku, odpočinku, hmyzu, které může tenhle plot poskytovat. Vy jste tady se skupinou dobrovolníků zahájili už před časem nějakou činnost tady ve svatohorském sadu, tak proč jste se rozhodli vlastně tady tu činnost vyvíjet? Je to pravda, zhruba třetím rokem provádíme prořez svatohorského sadu s tím, že náletové dřeviny, křoví a tak dál, jak každý vidí, když jde na Svatou horu, hyzdí tuhletu část města a v podstatě ničí ten původní účel toho sadu a my jsme se jako dobrovolníci rozhodli, že tady s tím něco uděláme a pokusíme se navrátit původní tvář svatohorským sadům. Proč jste se vlastně rozhodli ten sad obnovit, dejme tomu? Nějaká dobrá vůle se v nás probudila, to, že jsme Příbramáci a že se tady pohybujeme a bylo nám líto toho, že takhle sady vypadají a nikdo se o ně nestará. Z těchto důvodů asi nejvíc. Jak často se scházíte a kolik se vás tady schází? Ta činnost je nepravidelná, v posledních pár měsících se určitě naše aktivita zvýšila, což je určitě vidět na množství toho, co se povedlo to zimě udělat. Jsme omezeni tím, že probíhá nějaký období vegetačního klidu, ve kterém se smí řezat, to znamená od začátku listopadu do konce března. Scházíme se, jak má kdo čas, samozřejmě všichni pracujeme, máme rodiny, volný čas, ale když se nějaká chvilka najde, tak sem přijdeme. Ze začátku jsme tady byli tak 2-3 lidi a teď v poslední době je nás taková skupinka 5 lidí a k tomu samozřejmě, koho uženeme, většinou rodiny, příslušníci, kamarádi. Pomalu končí, nebo už skončilo vlastně to období toho vegetačního klidu, takže kácet už se teď asi nebude moc, tak co budete dělat v těch následujících týdnech a měsících?
proběhne úklid toho, co jsme nestihli, to znamená nějaký dřeviny tady ještě leží, takže rozřezat, doklidit. Samozřejmě naše činnost už v poslední době není jenom o tom, o té práci v sadu, ale taky o tom, že jednáme s dalšíma subjektama, jako mimo jiné město Příbram. Máme nějakou administrativu k tomu, takže naše práce se přesune i k psacímu stolu a budeme se snažit domluvit nějaké další podmínky pro další práci. A ten, kdo tady chodí třeba v květnu, v červnu, v prázdninách, tak je tady vždycky poměrně vysoká tráva. Budete třeba i s tím něco dělat? To by byl náš velký cíl, domluvit se ideálně asi s městem Příbram, který pro nás bude nejbližší subjekt, s tím, že by bylo super, kdyby se povedlo, jak vyfrézovat třeba kořeny po větších stromech, které by vadily v následném sekání, a samozřejmě aspoň jedenkrát, ideálně dvakrát za sezonu sad zkusit posekat. Co říkáte třeba na to, že se tady začala vyvíjet jakási aktivita na to, aby se ten sad obnovil? Tak občas sem zajdu a právě jsem si myslela, že se tady nějak kácí, ale tak uvidíme, že třeba to bude jako mnohem hezčí. Určitě ta práce je jako pro něco dobrá. Třeba byste přišla i na brigádu, kdyby bylo možné tady nějak pomoct? No já mám jako školu ještě takhle distančně, tak je to takový složitý, ale kdybych mohla s něčím pomoct, tak určitě klidně jo, kdyby byl čas. A pokud byste se i vy chtěli zapojit do obnovy svatohorského sadu, tak musíte udělat následující. Má to udělat tak, že nás bude primárně sledovat na facebookových stránkách svatohorské sady Příbram, kde na nás jsou kontakty a kde se s náma dá komunikovat. A my určitě budeme jenom rádi, když nám někdo pomůže, protože celá ta aktivita, jak říkám, je o pár lidech a ten sad je obrovský. A nemáme s tím problém, když se nám někdo ozve, domluvíme se a samozřejmě budeme vyhlašovat i nějaký větší akce s tím, že nebude třeba jenom o práci, ale vymyslíme tady i nějakou zábavu k tomu. Dobrovolníci v sadu také sbírají odpadky po neukázněných návštěvnících. Tito lidé by se měli zamyslet nad svým chováním a to, co si sem přinesou, také si odsud odnést. A tam za vámi jsou ještě hromady teda pořezaných dalších větví a náletů. To třeba spálíte na čarodějnice, nebo jak to využijete? Nejsme takový odvážlivci, aby jsme ve svatohorském sadu něco pálili. Od začátku funguje dobrá spolupráce s technickými službami, kterým bychom samozřejmě rádi poděkovali. Bezplatně veškerý odpad, který tady vytěžíme, odváží. Doufáme, že tady ta spolupráce bude pokračovat, protože v našich silách by to nebylo. Na svatohorském sadu, který se nachází pod Svatou horou, je opravdu práce jako na kostele. A proto přejeme dobrovolníkům, aby jim vydržel elán, energie, ale taky, aby se jim podařilo získat podporu od organizací, dobrovolníků a třeba i města Příbram. Ze svatohorského sadu Radek Ctibor. Hornické muzeum Příbram využilo času, kdy nemůže být prezentováno veřejnosti, a vrhlo se na řadu aktivit uvnitř jednotlivých objektů. Konkrétně zde v Cáchovně připravujeme pracoviště pro kolegu, který zpracovává naše informační technologie. Ta rekonstrukce obnáší hodně práce, protože v podstatě se musí zlikvidovat staré omítky, no a jinak se do toho tady vkládají vyložení prostě novýma cihlama, a tady, jak vidíte, je původní prostě základ prostě budov, jo, a to se spáruje a samozřejmě dělá se to tak, aby ta místnost potom jako ve finále byla prostě krásně udělaná. V těchto prostorech probíhá rekonstrukce místa, kde se nachází depozitář hornictví a hutnictví, kde jsou shromažďovány sbírkové předměty týkající se hornictví na Příbramsku. A teď vlastně zabezpečujeme druhou část toho depozitáře. Já tady zabezpečuju tady tu místnost jako proti cizím vnikům tý, aby tam cizí osoba nevlezla. Instalovali jsme do těchto prostor nové kovové regály, upravila se podlaha a celkově se zde provedly ještě drobné zenické práce v těchto prostorech a zajistí to tak lepší uložení sbírkových předmětů, které zde máme.
Po měsíci usilovných prací se podařilo v tomto prostoru vytvořit depozitář, kde budeme mít uskladněny materiály týkající se informačních technologií. Z části na vybavení přispělo rovněž Ministerstvo kultury a jsem moc rád, že tyto prostory budou takto smysluplně využity. Práce, které se tady prováděly, byly odváděny vlastními silami našimi pracovníky, údržby a dalšími kolegy, takže bych chtěl touto cestou jim všem srdečně poděkovat. Během uplynulého měsíce prošla zásadní změnou tato prostora, která slouží jako depozitář. My s ohledem na naplňování zákona 122/2000 sbírky o předmětech sbírkové povahy v muzeích se snažíme vytvořit co nejlepší podmínky. No a zde se podařilo i díky dotaci z Ministerstva kultury uspořádat nově tento depozitář z historie hornictví a hutnictví. Jsem moc rád, že tyto předměty, které dokumentují slávu příbramského dolování, našly důstojné umístění. No a mimo jiné zde máme prezentovány i některé významné osobnosti, které se zasloužili o rozvoj příbramského hornictví, mimo jiné například báňský rada Alois Zdráhal, který vytvořil z tohoto podniku významnou instituci, která znamenala velice hodně na poli českého a tehdy rakousko-uherského hornictví. V depozitáři jsou umístěny předměty, které přibližují jak tu dávnou minulost, tak tu nedávnou, která se váže k historii uranového hornictví. Nyní se už nacházíme v samotném depozitáři hornictví a hutnictví, který v nedávné době prošel rekonstrukcí. Byly zde provedeny drobné zednické práce, vidíme na osvětlení, položena nová podlahová krytina a vymalováno. Depozitář byl vybaven novými kovovými regály, byly pořízeny stojany a obaly na uniformy a další vybavení. Je zde v depozitáři uložena část sbírky muzea, která se týká historie hornictví a hutnictví na Příbramsku, jako jsou například hornické uniformy, zvané prkytle, čepice, takzvané čáky, fedrpuše, hornické hole, švancary. Máme zde dále ochranné přilby, dýchací masky, záchranářské přístroje. Můžeme zde vidět i důlní lana, nebo další pracovní nářadí, jako třeba zbíječky či vrtací kladiva, ale třeba i plastiky s hornickou tématikou, ať už sádrové, dřevěné či třeba si bronzové. Dále také obrazy a historické fotografie týkající se hornictví na Příbramsku, anebo si zde můžeme i prolistovat některou z kronik pracovních kolektivů uranových dolů Příbram. Kromě oprav a budování interiérů v Hornickém muzeu jsme se věnovali také přípravě na nadcházející turistickou sezonu. Jakmile to situace umožní, tak Hornické muzeum Příbram bude připraveno uvítat své turisty. Spolupracujeme velice úzce se svým zřizovatelem, takže se například podílíme na přípravě středočeského kulturního léta. S městem Příbram chystáme mimo jiné pořádání Prokopské pouti. Probíhá také projekt Příbramská zážitkovka, turistika po různých významných místech Příbramy a tak dále. Takže se těšíme na to, až nám epidemiologická situace umožní přivítat první turisty. Město začalo s odstraňováním dlouhodobě nepojízdných vozidel a autovraků z příbramských ulic a parkovišť. Kde tyto vozidla končí a co se s nimi pak dále děje, nám prozradil starosta Jan Konvalinka. Od letošního února všechna odstavená vozidla s propadlou STK monitorovala městská policie a řešila se náprava. Provozovatelům dlouhodobě odstavených vozů byla a je nadále zasílána výzva s upozorněním na povinnost provedení technické kontroly nebo odstranění vozidla z veřejné komunikace. Pokud tak majitel neučinil, byl mu automobil přemístěn do odstavné haly a s provozovatelem bylo zahájeno přestupkové řízení pro porušení zákona o pozemních komunikacích. Jaká je aktuální situace, prozradil starosta města. Situace vypadá poměrně dobře. Ta dlouhodobě odstavená vozidla se daří z těch ulic dostávat pryč, ať už tím, že přijde výzva a ten majitel toho vozidla si to uvědomí a to vozidlo sám odstraní, až po to, že skutečně to vozidlo je odtaženo. Ty vozidla byly odtažené 3 v důsledku a z toho 2 si majitele opět vyzvedli
a už je tedy na ulici nevrátili potom naštěstí. Takže díky změně v legislativě, která nastala, díky tomu, že máme v tuto chvíli pronajatou halu, kam můžeme ta dlouhodobě odstavená vozidla dávat, se nám tuto situaci daří řešit. Souběžně už běží výstavba odstavné plochy u sběrného dvora, kam v budoucnu se budou všechna tato vozidla, ať už autovraky, anebo dlouhodobě odstavená vozidla, kam se budou deponovat. Na tuto nově vznikající odstavnou plochu budou umístěna i například vozidla, které město odtáhne při blokovém čištění. Situaci kolem nepojízdných vozidel bude sledovat i nadále městská policie, ale podle starosty se mohou zapojit i samotní občané. Jednak to dělá městská policie samozřejmě, potom to dělá odbor silničního hospodářství a zároveň je to v své podstatě i na občanech, aby takové dlouhodobě odstavené vozidlo hlásili, nejlépe městské policii. Takže pokud někdo si všímá, že někde stojí automobil, má vypuštěné pneumatiky, nemá registrační značky, anebo si všimnou třeba na té známce, že už má dlouho propadlou technickou, není velký problém to nahlásit a už se v podstatě spustí celá ta mašinérie té likvidace. To říká k dlouhodobě nepojízdným vozidlům starosta města Jan Konvalinka. Z Příbrami Radek Ctibor. Pozvání k nám dnes do studia přijal příbramský zastupitel a předseda příbramské ODS Miroslav Peterka. Jak se díváte na krok středočeských zastupitelů sloučit příbramská gymnázia? Já osobně si myslím, že to je špatně, protože to gymnázium má tradici, ty výsledky nejsou nejhorší, není to ani tak finančně náročný, takže myslím si, že to je špatně a že to je škoda pro Příbram. ODS Příbram byla iniciátorem té schůzky toho zastupitelstva v estrádním sále s panem Váchou ze Středočeského kraje. Tam na tom jednání a v zápětí po jednání už jsme spolu natáčeli rozhovor, že to není dobře a měl jsem z toho jednání ten pocit, že prostě kraj udělá to, co chce. Já jsem to projednával před tímto zastupitelstvem i s panem Kupkou, místo předsedou ODSky a náměstkem hejtmanky Středočeského kraje. Řekl mi, že dostojí koaliční dohody, že bohužel tudy cesta nevede. Já jsem říkal, že to není dobře pro Příbram, pro příbramáky. Napadá vás nějaké jiné řešení mezi členy příbramské ODSky, jak řešit situaci ohledně obou příbramských gymnázií, respektive konkrétně teda gymnázia pod Svatou Horou? Poslední zasedání místní rady ODS Příbram, tak tam zešel nápad, který budeme realizovat, o kterém jsme informovali starostu města, pana Konvalinku. Pojďme se zkusit bavit o tom, zřídit nebo transformovat nebo změnit zřizovatele ze Středočeského kraje například na město Příbram, městské gymnázium Příbram pod Svatou Horou. Krásný název, šlo by to realizovat. Není to jednoduchá záležitost, není to hned, pojďme o tom jednat, pojďme o tom mluvit a pojďme to zkusit. Takže to je návrh příbramské ODS pro zachování gymnázia pod Svatou Horou. V těchto dnech vyzvalo vedení města také veřejnost, aby se vyjádřila k tomu, které místo je lepší pro pořádání farmářských trhů. Jak vy osobně se na tuto anketu díváte? Trhy byly vždycky, co já si pamatuju, na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Já jsem konzervativec, když se to změnilo, přesunuli se na nábřeží, tak jako, ale je to už pár let, zažilo se to, proč ne. Ani jedno místo není špatný. Zkusme potom hlasovat, nebo zkusme u toho nějaký mini referendum, nebo něco takového. Není to asi dle mého úplně nejdůležitější bod pro projednávání, ale samozřejmě řada lidí trhy vyhledává a jsou důležitý, jsou sezónní trhy, jsou velmi důležitý. Taky tam chodím pro sazeničky a pro rajčátka, takže jo, ale není to úplně to nejdůležitější, co příbramáky trápí. Dnešní rozhovor jsme začali s malinkým zpožděním. Co vás zdrželo?
Je to tak, kruhový objezd u obory rekonstrukce, on to není rekonstrukce, je to jenom údržba kruhového objezdu, já už jsem se k tomu vyjadřoval trošku na Facebooku. Je to boj a já si myslím, podle toho, co vidím, jak postupují stavební práce, že to nebude pro plynulost dopravy a při sobeckosti řidičů, kteří přes kruhový objezd jezdí, nebude to potom, po té údržbě, nebude to posun pro plynulost dopravy v Příbrami. Ale myslím si, že to bude ještě větší úzel dopravní, než to byl doteď, zvlášť třeba v pátek odpoledne nebo v půl třetí, půl čtvrtý odpoledne, každý všední den. Nechci strašit, ale budu rád, když se budu mýlit. Strašně budu rád, když se budu mýlit, protože já přes ten kruhový objezd jezdím denně pětkrát, šestkrát, desetkrát a je to opravdu boj. A teď bych chtěl Příbramáky poprosit, aby se obrnili trpělivostí, protože ty fronty tam už v minulosti byly 20-minutový od Prahy na Evropský, 20-30 minut se popojížilo ke kruháči a teď v pátek odpoledne tam byl paprsek, když se na to někdo podíval z letadla, tak viděl sluníčko z paprsky a ty auta stály a nehejbaly se. Pojďme to vydržet, teďko poslední dobu takový, pojďme vydržet kruhový objezd Příbrami. Ne, zlehčuju to, ale uvidíme. To říká předseda příbramské ODS a městský zastupitel Miroslav Peterka z příbramského studia Radek Ctibor. Milí Příbramané, začínají 7. minutky z radnice. Dubnové minutky z radnice. Aprílové. Dneska je krásně. Já doufám, že i když se teď na minutky díváte, že je stále krásně. Že vás to aprílové počasí nějak nezaskočilo. Zdravím vás z Kozičína. Proč právě z Kozičína? Pojďte se podívat. Turistická sezóna se pomalu, ale jistě blíží. Já mám velkou radost, že vám mohu ukázat vznikající altán v osadě Kozičín. Je to další nástupní místo do Brd, tak jako je například v Orlově, tak i tady v Kozičíně už máme skoro hotový takový krásný prostor pro posezení, pro relaxaci. Součástí instalace bude i socha, která bude znázorňovat symbol této osady, Kozičín. Jak ta socha asi bude vypadat? A plánujeme i dětské lesní hřiště bezprostřední blízkosti. Myslím si, že se máme opravdu na co těšit. Tady pod mýma nohama vede stokavé kanalizační řad, který propojuje v podstatě dva konce města od Žežic až na čistírnu odpadních vod. Stokavé prošla několika etapovou rekonstrukcí. Ta poslední probíhala právě tady v sousedství areálu Nového rybníka. Stála 11 milionů a povedlo se jí dokončit o 3 měsíce dříve. Máme z toho obrovskou radost. Jsme nedaleko sběrného dvora. To, co vidíte za mnou, tak je staveniště zpevněných ploch, kompostárny a odstavného parkoviště na vraky. Jak jistě víte, už z dřívějších relací minutek s vraky se ve městě potýkáme a konečně jsme našli cestu, jak je z ulic města dostat. Právě ta plocha, která za mnou teď vzniká, tak bude sloužit k odkládání dlouhodobě nepojízdných a odložených vozidel, tak, aby nezabírala místo v ulicích města. Celá ta akce vyjde na 12 milionů korun a pro město ji dělá stavební firma Štrabak. Dobrý den, vážení spoluobčané. V loňském roce vyhlásilo město Příbram veřejnou sbírku na podporu občanů postižených covidem. Prostředky z této sbírky mohou aktuálně pomoci rodičům samoživitelům, kteří nedosáhnou na státní podporu. O částku ve výši až 4 000 korun je možné požádat na odboru sociálních věcí a zdravotnictví. Školy a školky jsou již několik týdnů zcela uzavřeny.
Protože se ale blíží období zápisů, ráda bych rodiče předškoláků i těch malinkých informovala o tom, jakým způsobem letos budou probíhat zápisy. Ředitelé škol i školek vypsali své konkrétní termíny pro tyto zápisy. Následně však ministerstvo školství vydalo metodiku, ve které doporučuje ředitelům využít pro zápisy s ohledem na současnou epidemiologickou situaci celé období stanovené školským zákonem. U základních škol se jedná o období od 1. dubna do 30. dubna a pro mateřské školy je určeno období od 2. května do 16. května. Konkrétní informace k zápisům je možné nalézt na webových stránkách jednotlivých škol. 7. minutky pomalu končí a na jejich závěru mi dovolte, abych vás pozval na túru. Na túru za kulturou, takzvanou kulturu. Nemůžeme do divadel, nemůžeme do galerie, nemůžeme do kina, nemůžeme na spoustu dalších míst, kam jsme rádi chodili, ale i přesto si za kulturou můžeme vyrazit. Kultura je totiž název nového projektu, který nás zavede k našim budovám, kam se běžně chodíme bavit a vzdělávat. Divadlo, galerie Františka Drtikola, knihovna Jana Drdy, junior klub, hornické muzeum a řada dalších míst je v souvislosti s vládními nařízeními dlouhodobě uzavřena. Když k těmto objektům přijdete nyní, najdete u jejich vchodů soutěžní otázky. Jejich zodpovězením se můžete zapojit do soutěže o vstupenky na promítání do letního kina či na vstupenky Cirque La Putica. Odpovědi na soutěžní otázky je možné posílat do 18. dubna na e-mail mkcpříbram@příbram.eu. Více už se skutečně do 7 minutek nevešlo. Je duben, jarní měsíc. Doufejme, že i počasí si s námi nebude tolik zahrávat, jak je v dubnu běžné. Mějte se co nejlépe. Hodně zdraví. Betlémy neodmyslitelně patří k Vánocům, ale abyste se na ně mohli dívat celý rok, a to v krásné podobě, byla o nich napsána knížka. Autorem je pan Stanislav Sloup a my jsme ho pozvali do našeho studia, aby o své knize s názvem Příbramsko ráj Betlémů hovořil. Rád bych vás pozdravil a popřál pevné zdraví. Jmenuji se Stanislav Sloup a chtěl bych vám nabídnout svoji knihu Příbramsko ráj Betlémů. Ta kniha je o Betlémech v průběhu let od 17. století do 21. století. Základem knihy je 5 kapitol, které sahají od 17. do 21. století. Ta první se týká jezuitských Betlémů, které bývaly většinou přenosné a také byly v kostelech a postupně se dostali do domácností. Další dvě kapitoly se týkají příbramských betlémů v 19. a 20. století a další kapitola, ta se právě jmenuje Příbramsko ráj betlémů a poslední kapitola, to je ta nejžhavější současnost, ta se jmenuje Pokračují příbramští betlémáři. Nejstarší betlémy jako celek tady neexistují, ale při naší cestě po Betlémech jsme viděli jednotlivé figurky. Často to bývají tři králové a případně některý pastýř. Je zajímavý, že ty hlavní figurky, svatá rodina, Ježíšek, tak to prostě tak staré neexistuje. Jedině v rodině Hánů byl takový zvláštní excentrický Ježíšek, to byl spíš relief a ten Ježíšek jako by šel pryč. Takže to bylo takový dost zvláštní a vymyká se to ze všeho, co v tom oboru existuje. Ale je to nejstarší. Dřevěné betlémy, to je prostě typ betlémů, který byl v Příbrami nejčastější. A taky se tu vyvinula prostě největší šikovnost právě na tu dřevořezbu a souviselo to s tím, že
řezbáři dodávali zboží pro svatohorské krámky. Když jsme obešli asi 100 betlémů a víc, tak jsme já i František Mácha došli k závěru, že není možno skončit. A tím právě došlo k tomu, že František Mácha napsal jednu knihu a já jsem vlastně napsal dvě, ale při té první jsme spolupracovali s národopisnicí z muzea s Drahomírou Daňkovskou, která zemřela. Takže tady tu poslední knihu jsem napsal skutečně sám. Knihu je možné zakoupit především u mě, proto volejte telefonní číslo 792 302 a 408. Cena knihy je 600. V březnu vedení města vyslyšelo připomínky veřejnosti, aby nádoby na použité jedle, tuky a oleje byly rozmístěny po celém území města a nejen v areálu technických služeb nebo ve sběrném dvoře. Hnědé uzamykatelné nádoby byly zatím umístěny na stanovištích tříděného odpadu v následujících lokalitách. V Brodské ulici, dále v ulici Osvobození, Sluné, Školní, Kamenné a na nádvoří Monsignora Korejse. A jak tento krok radnice hodnotí zastupitel Václav Švenda? Já samozřejmě tuhle oblast sleduji, protože jsem ji měl v gesci v tom minulém období a kvituji jednak to, že se pokračuje v kultivování těch hnízd na tříděný odpad, to je první záležitost. A druhá nádoby na jedlé tuky, za mě jednoznačně pochvala vedení města. Je to záležitost, která ušetří spoustě lidem mnoho starostí, nemusí s tuky jezdit do areálu technických služeb nebo do sběrného dvora. Takže tohle vnímám velmi pozitivně a to je důvod, proč můžu vedení města pochválit. Od doby rozmístění hnědých popelnic na začátku března bylo do těchto nádob odloženo více jak 230 kg odpadů. Podle informací technických služeb je jasné, že si občané cestu k ukládání tohoto odpadu našli. Hnědé uzamykatelné popelnice se tedy budou postupně objevovat i na dalších stanovištích tříděného odpadu. Použité jedlé tuky a oleje mají být do kontejneru dávány v uzavíratelných nádobách, ideálně v petlahvích. Jejich sběrem se má zabránit tomu, aby nezanášeli čističku odpadních vod a neničili tak biokultury na čištění vody. S Příbrami Radek Ctibor. Dobrý den. Ahoj. Děkuju. Jedno mojito, prosím. Tak jenom vodu. Promiňte, nezlobte se. Vypadá to, že mi sedíte na místě. Ježíš, promiňte. Dubna se ve venkovním areálu restaurace na statku v Březnici koná od 10 do 14 hodin podbrdský farmářský trh. Ke koupi zde bude spoustu dobrých věcí, od pekařských výrobků přes maso až po zeleninu. Představí se zde domácí produkty a výrobky farmářů nejen z našeho regionu, tak tedy ještě jednou 24. dubna, sobota, Březnice od 10 do 14 hodin, podbrdský a farmářský trh v areálu restaurace na statku. We'll be right back.
Nej.cz si užijete. Třeba rychlý a spolehlivý internet na optické síti. Nej.cz. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli a nebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.